z nejoblíbenějších junglerů a midlanerů, dva bývalí spoluhráči a taky dva hráči z té superhvězdné sestavy, podobně jako Caps a Mickey, dva vítězové Mid-Season Invitational, tentokrát proti sobě a oba od té doby, co odešli z G2 eSports, tak čekají na nějaký větší úspěch. Samozřejmě Jankos ten G2 opustil později než Perks a Perks v tom prvním splitu, kde opustil G2 do NA, tak vyhrál vlastně se C9, ale návrat krále do Evropy se nám zatím úplně nekoná. Je to tak a jo, i když samozřejmě Heretics ti okupovali trochu nižší pozice než Vitality, tak jak Jankos, tak i Perks zatím budou nespokojení tím, jaké byly výsledky týmu po těch angažmá. Jankos asi víc nespokojený, jako se hodně říkal, že právě chce jet se na Worlds týmem Heretics. A to vypadá pořád hodně daleko, ale stále tohle splity skvělý. Perks ten byl trochu mírnější, on říkal, že jo, skončili jsme jako třetí, jako v pohodě, ale hlavní jsou to. Jestli ten super tým bude na světový šampionát, to si myslím, že je to, co udává, jestli tenhle rok teda považovat aspoň za trochu úspěšný, pro Vitality chci říct kompletně úspěšný, protože pořád ty očekávání byly vysoký, ale Vitality se nepodařilo tuhle skvadru nabitou, no ani tenhle ten dát úplně dohromady. A Felios Milio je open. Myslím si, že tohle je trade, který nejspíš uvidíme Milio first pick a Felios pro Upseta. Protože Lucian i Zaya je pryč. Nebyl stér. No, proti Fotonovi ho nečeká lehký úkol. On demoloval ve soupeře, ale... Dostaneme vyho palec. Když dostaneme vyho palec, tak já jsem smutný. Teď dostaneme vyho palec, já jsem spokojený. Přijde to takový? Signature move. Jo. Asi musí. To Upsetu Fafalios, který LeBlanc nám taky prošel, no, tak to si Perks nabídne, zrovna Perksova LeBlanc, se kterou jako Perks tady dával docela školu. A Jankos ví, jak Perksova LeBlanc funguje. Myslím si, že se i koukal na to, jak Perks maže Uziho a posouvá Jankose do semifinále světového šampionátu v roce 2018. To letí neskutečně, asi pamatuju, když jsem koukal a říkám, tyjo, v té době jsem ještě víc fandil vlastně RNG než Perksovi, až potom jsem se trošku přebrodil a říkám, tyjo jo, pátá hra Uzi na Sivir a najednou tam Perks vylítá, no tak to je živé. Až našli vyhrávat, přešel na druhou stranu, nebo? Ne, až vlastně Perks začal být vnímaný na té mezinárodní stage, jo, okay. Trošku. Že tam vlastně jsem docela dlouho čekal, jestli něco přijde nebo nikoli. No, Zeri Milio, to není moc příjemná bota. Je to taky hrozně silný. Vitality, jo, no jako Nautilem nedorovná. A musíš jít pro Lulu asi. Lulu je solid, ty myslím. Lulu je pořád. Wukong Viego pro Boa, ale asi ta Lulu. To měla přijít možná nějaký Zillion, něco trošku spicy. A nebo ten Wukong. Tím, že teda budeš čekat na to, co bude hrát Kaiser. Myslím si, že Heretics dají pryč Nautilus Lulu. Nautilus Lulu pak možná, že bys musel jít pro něco jako Erkan. Je tam Thresh, že jo? Skoro na tom načem pojít Kaiserův Thresh. Thresh je hrozný do toho, co mají Heretics. Jako, to bude hodně těžký. Ale to Nautilus ani nemusíš, protože máš Milio. Nebo uvidíme teď, jestli moje teorie potvrdíno vyvrátí, ale myslím si, že ta interakce Milio Kvéčko do Nautilu jako tvoje jako až moc dobrá, že jo? To je podobně jako Renata v podstatě. No, tam máš odhodit během toho letu a v podstatě zrušit téměř celý nebo jako velkou část toho engage. Podíváme, že se Heretics bojí s Milio, který je botlinkou, je to Rakan pryč teda od Kaisera, to se mi líbí, protože to nemohlo fungovat. Rakan by moc hezky doplnil toho Wukonga, tu LeBlanc, nebo by si měl mobilního supporta, který může otevřít ten fight, což třeba Wukong, že úplně neumí, nebo umí to solidně sám, ale když má nějakého parťáka, který teda může jít s ním, tak je Wukong dost spokojenější. A takže Rakan ban si myslím, že je dobrý čtení toho draftu a toho, co se udělat Vitality. Vitality a Pička Santeo a Renska. Jo, na to a pak nemáš strach. Myslím si, že to ani Vitality nebudou chtít drát, ale co ti tam teda zbývá v tom případě? Můžeš muset jít pro toho Nautila, vypadá to tak, já si myslím, že tady to Vitality prostě musí zkousnout a jasný, Nauták vždycky bude mít to svoje využití, ale nemyslím si, že každý se na dvakrát raduje, že musí ráno utrlá do těch čampů, co mají her. Já si myslím, že Heretics jsou spokojený. Jako, je to zase ten hodně kvalitní draft. Vlastně je to ta trojice, akorát Aphelia nahradila Zeri. Ale ten Aphelios na druhé straně nevypadá
tím tolik děsivě. Je tam ta proaktivní jungle mid dvojka a víme, že Perks a Boss se umí nastartovat. Ale taky víme, že to umí občas trošku spátka a je na to midlane. Double static shift na midu, já to miluju, je když se nehrajou midlane šampioni, ale jsou šampioni, co můžou na midu hrát static shift. A to mám tak rád, když i ten diktuje metu. Na jednu stranu je to štve kvůli tomu statiku, ale máme Kaizu proti LeBlanc na midu, že to bude zábava. A Gwen na top lane. Já to beru. A Gwen jako odpověď do sauna, to je hrozně fajn pro Fotona Evy na své plné klasice po Kassantem, který samozřejmě šel do banu od týmu Vitality. Jo, a nakonec myslím si, že Vitality takové ti hodně pomůže v tom draftu. A co Heretics teda? To je double Kaiza, která nevím ani jak přesně buildí po tom statiku, jestli jde do AP. Já jsem potkal v solo queue Kaizu do AP víc s tím statikem. To poukující. Já jsem viděl nějakou skin, sám upřímně nemám ještě na študovanou tu Kaizu. Vím, že to pár hráčů hraje, ale uvidíme, jakou cestou se tedy VT opustí. A jak on vnímá, že by ten lepek měl fungovat. Ale i přesto, že ten draft Heretics je neskutečně dobrý zase, že jo, jsou tam ty velký powerpacky, tak podle mě se Vitality vyhnuli těm teamfightům a šli hrát 1-3-1. A proto jsem čekal možná ba na tu Gwen, že nepůjdeš úplně pro Sejona, protože Gwen je Fotonův champion, je to open a mít Gwen LeBlanc kombinaci, to je pořád zatraceně dobrý. Takže myslím si, že Heretics, jako oni jsou spokojení s tím draftem, to samozřejmě, ty 5v5 fighty jsou šílený, ale myslím si, že Vitality vlastně dokázali poměrně vybruslit z toho, že do těch fightů vlastně chodit úplně nechtějí. No a hlavně ta Kaiza musí nějak dobře zafungovat do LeBlanc. Na absolutní tušení, jak vypadá matchup Kaize proti LeBlanc, na bedne, až to víte o pickle, tak to musí plnit nějaký ten účel. Jdeme na to závěrečný duel dnešního večera. Perks proti Jankosovi, tým Vitality proti tomu Heretics. Heretics, co mají 2-0 a Vitality, co mají 1-1, Heretics můžou mít 3-0. První týden letního splitu LEC a že to by byla veliká jízda. Jdeme na to! Vitality proti Heretics, poslední zápas dnešního dne. Evy volí Phazera, tudíž ta asi nejvíc populární runa proti Gwen, proto aby se mohl vyhýbat těm jednotlivým útokům. Milio poté bude hrát Guardian, proto aby se vyhýbal Kaiserovým molinům a Kaiza na midu půjde do Hill of Blades. Perk samozřejmě s Fleetem a stejný nákup, jako víte, jo, tam jdeš do statiku, potom Ludens. A následuje buď Lich Bane, Void Staff, zóny asi záleží, ten třetí item, to je to, co v danou situaci potřebuješ. Myslím si, že tady klidně může přijít i ta Void Staff, že tam bude poměrně dost magic resistů na té horní straně, ale Perks opravdu bude chtít mečovat. Převážně víte já, Heretics vyhání Boa, jeho vlastní jungle, vědomi si, že v tuhle chvíli jsou jejich hrdinové silnější. Perks mimochodem oba midlanery s IG skinem. Skvělý. A ono je docela čitelný, jakou LeBlanc bude hrát Perks, protože on vždycky, když se baví o tom, kdo vyhrál světový šampionáty a tak, tak on vždycky říká, jo, to jsou ti, co mě vyřadili. To jsou ti, od kterých jsem dostal. A hodně respektuje tyhle hráče, třeba spoustu z vtipných interakcí s Showmakerem, kterého zval, že když Showmakerovi to letos nevíde, tak Perks se přeorientuje na jinou linku a Showmaker půjde do Evropy hrát s Perksem. Na tomu třeba Showmaker řekl, že Syndrom může hrát i na topu a na botu, takže Perks nemusí mít svoji linku. A podobný vztah mají i s Rukim. Jejich skin to samozřejmě je. To byla Showmaker, musel hrát solo queue na vest. A zrovna Showmaker říkal, že solo queue na vestu je, že jako tam je plno vetřelců. Já si nemyslím, že by to Showmaker jako zvládl. Podle mě ne. Jako to by bylo hodně drahý, víš to. Aby Showmaker jako hrál západní solo queue celý split, nebo celý rok, nedej bože. To, ale bylo by to hodně vtipných jako memes a momentů se Showmakerem. Mně spíš jde o to, jak vlastně Perk vlastně ve finále potom mluví, jo, nebo jak vlastně jak respektuje ty hráči, kteří ho vyřadili. No. Holy moly, to jsou prostě čínští jungleři. Jako gang asi nenajde. Ale tuší. Musel by tam být trefný chain, ale Bo ví, že tady by mohl hodně překvapit. Víte, to je hodně, to hraje safe, ale i kdyby ten gang nevyšel, jak insane tohle bylo.
No, víte, jo, nakonec jde dopředu, Chain ale netrefenej tohle, Perksovi úplně nevychází a víte, jo, ještě Bovi vrátí. Solidní množství poškození, skvělá práce od Midlina týmu Heretics. A Perks, ale ten Chain, to nebyl Chain. Nevím, kam letěl. Nevím, hodně vedle. Bohužel, Bovi dělal tak skvělou práci, že jo, tak pak kdo tam čekal, tak poctivě obešel tu vizi, jenom aby Perks pak takhle vymňouknul ten Chain, no, hold, někdy se stane. Nevadí, jestli to byla nějaká predikce do flashe, což Perks šel do toho až tak takhle. Crazy, ví to, nehraje klan, že může být docela riskatní. To má na botu, ale jenom kolečko na zpátek, rychlý vrácení. To vypadá unplayable už teď? Ne, ta 2-2 zatím fakt není dobrá, polovlu 6. Jdu vyklikámečku s Nautilem, ale jestli to bude stačit. Můžu teďko říct, až jde na midu, okej, okay. Fajn, práce od Perkse. Jako teďka na vardě, to tam taky projde. A Bob přišel vlastně o svou topside a nedostal se do nepřátelské topside jungle k Bluebuffu. Tím pádem teď Janko, teď Bon nemá co farmit, má jenom 3 kempy. Jankos má 6 kempy a má co farmit. To je velká výhoda do jungle. Oh, Jankos dál rovnou takhle ze start. To je enemy jungle, co tím Jankos školí. Bua, který opravdu investoval hromadu času. A to, aby ginknul mid lane, dokonce bo už mířili pro reset. Že ani to tempo nebude nějak skvělý, s tím ten jeden longsword tě prostě v tuhle chvíli nevytrhne. Botlane se nám nechci říct, že rozpadá, ale prostě není to dobrý. A víte, jo, si ponechá svůj teleport a další točky na midlane, no tahle kotva byla hodně daleko. Od toho, aby Flakeda trefila. Uvidíme, jestli Vitality dojdou. 1-3-1, teď pro Perk se hodně těžký úkol na midu. Nunkiver ku longswordu, Perks to bude dál čekat. Ten teleport, ale víte, opravdu může dorovnávat. No, uvidíme, jak teď víte, naloží s tou vlnou, protože pokud se mu podaří freeznout a zvládne fightit s Perksem, vyhrát nějaký trade, Perks bude třeba nucený do toho teleportu a víte, by si ponechal tý pěr ventu. To máme slušenky navíc pro tu Kaizu, aby měla víte, příjemnější lane phase, což je pochopitelný, protože Kaiza asi úplně nebude ten champ, co má jako, co dokáže být nejvíc nebezpečný v té návajničce. Ale zase jako rychlý proknutí té plazmy do LeBlanc, která, když zase, když jsem ten matchup jako, možná někdy jsem ho viděl, ale muselo být dávno, když zabav v metě, když se potká s LeBlanc. A když LeBlanc skočí dopředu, tak Kaiza má docela... Killoval NLC hráči, Kaiza do LeBlanc, on flashoval na druhém levelu, že jo, a myslím si, že to bylo právě s Kaisou. No a právě, že v teorii, když si představu LeBlanc dopředu s Torchem, ty máš vlastně docela jednoduchý hit na Voidseeker. A zároveň ta LeBlanc uteče od minionu, takže ona se izoluje na ten to kvéčko, na ten Caitlyn Rain. Tím pádem je to docela fajn a jo, víte, zatím ty trade hraje docela dobře. Po levelu 6 máš i možnost jak dodge no chain, nebo i tu distortion. Takže asi jo, v rámci teorie si myslím, že ta Kaiza má jak obehrávat LeBlanc a víte, se to zatím daří, protože má nakoupeno. A má teďka kompletní kontrolu na midlane, než Perks si nakoupí, ale nejspíš ho to bude stát už teleport. Což by byla slušná výhra pro VTR rovnou takhle ze startu. Perks čeká hrozně dlouho s tím teleportem, to je 7 minut. Ty už hraješ lane face, no. Ta zeď teda byla zajímavě chycená. Tohle bylo, to bylo unlucky pro Kaiza. Jo. No, rozhodně. To byl poslední trade pro Perks a už týpí na zpátek. No, na botu. Je ale v bezpečí. Prostává se nakonec ven Ignite za Heal a Ghost, takže na Summonery trochu lepší. Slušný. Pro Vitality. Samozřejmě potom levelu 6 můžeš rozjet i Depth Charge. No teď Perks s trochu lepším nákupem, ale i víte jo. Eventuálně po tomhle play může zamířit do báze a portit. A Jankos dostává 6, tam bylo hodně málo expu. Kontrolka stačí a upset s Kaiserem nehraje u League of Legends. Skvělý timing, padá tam plate. Kaiser by se neměl vracet úplně po tu veš. Jankos na něj vlítne, co víte jo, má než na ultimátku. Zatím ještě nepřijel tam kořeny, víte jo. No, upset to chytá, ale to jsou dva flashe. First blood si odnese, víte jo. A Vitality botlinka nakonec naletěla na play, kterou jsem myslel, že nakonec nedotáhnou, protože Kaiser s Upsetem hráli opatrně, ale tohle absolutně nevyšlo. Vlastně rozhodnutí a jo, to jsou ty chyby, které bolí nejvíc. Ty jsi věděl, že tam Heretics jsou, ty jsi věděl, který play budou hledat, ale nečetl správně, jak moc si můžu dovolit a nemyslím si, že to bylo jako nějak těžký číst.
Skyzorové pozice. Má Okai, má long range CC a proto je skvělý Skyzo na midlane, protože ta znovu pak připojí díky své ultimáce. Když se tady projde upset, ten měl pozice dobrou. Kaiser byl moc daleko, jak mohl chytilo to CC, tak už ho následují tyho. A nejenom, že Kaiser tady umřel. Upset a to stálo, oba summoner spely. A Janko se tím tedy přehrává. Bova, větší vliv na hru, že jo, byl napřed na ty kempy a jeho první gang zatraceně vyplatil. A botlinka Vitality neměl snadno tu brát dvojku, teď dostal ještě vydájováno. Na golech se nám to moc neprojevilo, ale Vitality můžou plně začít hodně týc. On najde versus, spálí mu flash, pokračuje teda až pod tu tier dvojku. Okay. To je docela nebojác, ne? A dobrý, boví, co jsem už. Nakonec tady spálený Flaze Milia, moc fajn od Boa, neztratil si vůbec nic. Pouze Cyclone, ale na botu teď žádný fight nebude. Na horní straně mapy se nikdo nenachází a Heralda by si mohl mít poměrně jednoduchého. Vzhledem k tomu, že Perk se už dokončuje statek, bude rychleji na midlane. A taky vzhledem k tomu, že máš na to Penguin do Sejona. Tady by ten Herald měl jít pro tebe. On neudělá nějakou tu chybu. Ale Gwen prostě nabídne v tuhle chvíli víc. Statek je dorovnány. Interaktivní midlane začne, viď? Oba medaři přijdou na mid, podívej se na minionu vlnu, na minionu zmizí a pak budou mít oba medaři hromadu času, aby přišli kamkoliv se jim zachce. A v tom jsou Kai'Sa i LeBlanc skvělý, takže i když říkám, na jednu stranu mě štve, že tenhle item opět diktuje metu, ale je docela OP, je docela přepálený a kvůli tomu někteří tihle čampové nám vznikají. Jako rád uvidím Kai'Sa LeBlanc matchup, kde teďka VTO a Perks budou lítat po mapě, než třeba Azir a Korky, že jo? Ne, všechno je lepší než Ahri Lissandra, nebo Ahri Any a pořád dokola. Korky, ne, no, ale já už jsem Azir Korky neviděl poměrně dlouho. Ne, já jsem to neviděl jako dlouho a hele, asi máš pravdu. Teď bych se radši koukal na Azir Korky, třeba 2-3 zápasy. Tohle bylo dlouhý taxi. Perks jde do flashe, kořeny ho chytí, ale Perks je v bezpečí. Ale stojí tě to flash, to je rozhodně velká cena, kterou tady musí zaplatit za to, že tě Marcin Jankovský nechytí. A nějaký playte na midlane, že jo? Protože víte jo, instantně se bere vlnu v podstatě. A Perks nemá teleport, než to jsme zpátky na linku. Já myslím, že tam víte jo, minimálně jeden plate získá. Kdo by to mohl využít? Směřuje k midlane a kryje zbytek té věže a poberuje tu vlnu, aby Perk nestihl dojít. A to je jasný kolo pro Heretic. Vidí Wukong na midlane a ví, že Perk se teprve vybíhá z báze, nebo probíhá midem. Tím pádem ten čas začít toho Drakea tam rozhodně máš, než se Vitality se skupí a budou tam v pěti. Tak Heretic odejde s objektivem. Co ten samotný fight? Marca nemá flash. Hází i teleport. Epio, hodně brzo tady Heretic stoupají ti. No, Vitality ale jakoby ten teleport vůbec neviděli, pouští se do fightu upset. Teď najednou bude v problémech, Kaiser se snaží dostat pryč, ale botlinku. Hlavně upset a tohle bude stát život a... What was a that? Navíc tohle bylo. Doslova ses mohl stáhnout, chyba. Photon měl free pláty na topu a ty jsi ten teleport musel vidět, tohle bylo hrozný. No právě, že jo. Ty vidíš tačítko toho keře, ale myslím si, že vzhledem k tomu, kde hráči zhruba měli kameru, což bylo o té řeky, tak bys měl mít ten záběr na teleport. Myslím si, že to mohl kolovat i Photon z top lane. No jasný. Protože měl Evyho na vizi. Potom se z toho odnese hodně. Ale mě to právě přišlo na první pohled jako zbyšnej teleport. Ještě se na to podíváme znovu, který nakonec vyšel. Heretics mají Drakea a Vitality se potlokují z nějakého důvodu v řece. Vzi dopředu z ulti. Absolutní miskomunikace a připomíná mě to, nebo tohle je situace, která je v výkočích dost typická pro Vitality. Něco, s čím oni měli často problém, ať už během jarního nebo zimního splitu. Tyhle fighty kolem objektivu, kolikrát Vitality to opravdu vůbec nevapadá, jako na jedné stránce. A tohle byl jeden z nich. Nejhorší je, a já samozřejmě nebudu předvíjet nic takového, ale kdykoliv se tyhle sekvence dějou pro Vitality, tak nikdy nevyhrávají. A je jedno, jak je to na goldy, ale Vitality prostě buď jsou klína, nebo dělají tohle. A zatím 0-3 na killy, samozřejmě Photon je tisícovku vedení, Bo získal prvního draka i Heralda. Tudíž 2-1 na ty neutrální objektivy a Photon bude silný. Budeš mít tu 1-3 jedničku, o které jsme se bavili, ale tyhle chyby jsou zatraceně zbytečné. Photone, tahej. To možná říkají fanoušci týmu Vitality. Protože Photon má úplně nejvíc peněz. Rikláčko, ať to tak ven. Photon má pořád smlu. Má i Nidlivor. Není úplně. Tohle na ohrožení, že Vitality půjde jenom pro reset.
No, ta celkový gold je zrušený recall, ale jako Perxil jsem mobilní. A ti nevím, hral Evi někde proti LeBlanc? Double distortion a Perx je v bezpečí, Evi vyhodil svůj flash. Kdyby věděl, že nemá mimik, tak dobře, ale yes. On. Jako... To byla velká chyba, protože teď Foton může i eventuálně vyčasovat. Oddálený recall, ale tak flash zaplay tam jedu. A za vlnu. Jako jestli to Evi měl takhle promyšlený, tak víš co, jako, jaká je šance, že využiješ ten sound flash? Docela nízká. Perk ztratil kuvlny. Tak nemáš toho flash jako nic, ale vypadalo to hodně sas. No, na botlane 1100, ta Zeri má dokončenou Triforce, zatím up se to opravdu bez itemu, to ta síla Zeri v tuhle chvíli je nekonkurenční. U tomu a Feliovi. Up se to ani nevyužil. Feliovu super zbraň na braní plátu, to se ani tý věže nedotkl. Zapadl na čapu a to je něco, co Zeri se super míliem úplně nechceš nechat. Myslím si, že ta botlane je prostě superiorní. Mm-hmm. Mentálně pro Heretics a Perks se nebudou taky úplně nebaví. No ani Perks to nebude mít tuhle hru jednoduchý, protože když Tatež je LeBlanc, to může pořád chodit dovnitř a ven. A i když to je už typicky silná stránka LeBlanc, ten statek tomu ještě pomůže. Perks hraje proti Maokovi a Maoka je velký nepřítel. Už jsme to viděli jednou, dvakrát tu interakci. Naklikneš Twisted Advance, žádnej distortion, žádnej flash, žádná pasivka tě nezachrání. Janko se prostě na tebe přilepí a už nepustí, maximálně z toho bočka nebo Zonia. Pro Perkse, ale bude to těžký a jakmile trefnáte se Advance, je to CC, tím pádem to okamžitě dává. Tak, pro Vitea a Vitea už má level 11, což znamená velice solidní range. Na tom Killer's Instinctu, na Viteové ultimáce, že je jeden špatný krok od Perkse, okolí může stát život. Leo 2 je double teleport, TP. To jsou rovnou dva hráči, Foton i Perk. A to je všechno. Evi portí taky. Tohle byla nejméně akční TP akce, kterou jsem viděl za poslední dobu. No, já taky, Perk se... Podcházíme v míru. ...bude stačit snažit chytit midlane, víte, o celý level. Vepředu na midu. To je skvělý pro vás. Ještě, když se zbavil, to je jedna třejničce. Za jedné třejničku ztratit double TP. Obolí. Ale to... To nemělo myšlenku. A to... to já... Říkám, že Heretics jsou 3-0, protože když Vitality hrajou takhle, tak fakt ty hry nejsou dotažený. A vím, že tam není skoro žádný gold lead a že je to jako hrozný takhle brzo říct, ale prostě Vitality jsou buď 10-0 nebo 0-10 tým a tohle je prostě ta performance, ve které oni nedokážou dotáhnout ty hry. Pokud jo, tak aspoň uvidíme nějaký zlepšení v tom playstylu, ale s tím teď to bude stát hodně na Fotonovi, je tam feed lasery. Nemáš úplně jak řešit, je tam ten Milio Kaisa. Dominuje na midlane a Heretics hrou 2-1 na Draken, to je soul point. To je moc fajn. Vitality možná budou odpovídat druhým Heraldem, ale to není dost. Tak Vitality zatím úplně nechytají. Heretics to stíhají. Buď jsou Vitality že ho zmatení, anebo prostě jdou pro nějaký hodně zoufalý play. Aspoň na Goldy ti ještě ta hra moc neutíká. To je fajn, ale ten herní projev zatím nesebevědomý. Tým Vitality naopak, Heretics. Další skvělá early game. Heretics zatím ve všech jejich zápasech vyhráli early. Apply skvěle, včera to proměnili. Bez problému. V sobotu, no tam to hodně skřípalo. Měli jsme tam legendární bucket hit the Nexus moment, ze kterého má Drakos naprosto úžasný komentátorský moment. Za mě. Poručuji dohledat, pokud jste neviděli. Hře týmu Heretics, ale i tam to Heretics dohráli, ale výborná early game, jo, ty góly jsou na Fotonovi hlavně a ta hra pro Vitality je teďka o tom, kolik toho udělá Foton. Samozřejmě Gwen bude porážet to sám na sidelane, proti té Kaisa tam tak moc jednoduchý být nemusí, jo, víte, on může klidně třeba mečovat Fotona, pokud Foton bude velkým problémem na té side a zkoušet ho vyzvat. Jo, je to, pokud se bavíme o tom, co je pro Vitality tradiční, tak taky víme, že tam byl jeden z tradičních playstylů, jako Fotone, prosím, potahy nás. A myslím si, že tohle je přesně ukázková hra. Toho, kdy je to Foton proti světu. LeBlanc na dvou itemech, Perks taky bude mít tlak. Nejspíš na sideline, to ještě musíme vidět. Do té Kaisy.
Kondice Vitality známe, ale ta hra mohla být to poznání jednodušší, kdyby si nespackal tolik toho draka. A nevyhodil double teleport. To jsou prostě situace, které si jako LEC tým nesmíš dovolit. To není jako jen tak prohraný fight, to je prostě hrozný fight. Jo. A ještě horší double teleport. Je tak, úplně navíc play od Vitality. To se Vitality úplně nespanikařili, že jo? Byly tam nějaký nepodařený play, ale farmí, kovlny, mají tři věže ku jedné například. To je co zajímavý. Na zdroji průběhu té éry, což je práce Fotona teda, jo. Na tak venhodně i ten první herald, který padl na to plane. No, Foton je nepříjemný na té mapě, ne tak se ani Fotona, ale podle mě nemůže úplně fungovat, takže je tam takový drobný pohrožení planerovi. Vitality, perks teda do top lane, už má Luden za static, dva itemy dorovnaný na medu, ale jsou to Heretics, co mají hore, ale otevírají midlane, což je hodně. Ok, mimochodem docela dost smíšenýho poškození na straně Heretic. To by mě zajímalo, jak do tohohle vlastně itemizovat, protože Zeri je bruiserem, to není crit marksman. A na midlane máš hybrida, I guess, nebo spíš nějakou tu ability power na top lane, co on má, ok. Vlastně, jak itemizovat do toho, co mají Heretic, hodně opravdu hybridních čempionů, kteří nabízí trochu víc. Double Marksman, že Kajza, tady asi, jo, bude to tak Jinso nakonec. Takže opravdu nejspíš Jinso. Jo, takže hodně on hitu. Hybrid, jo. Hodně magic poškození. Takže, když očeho něco, že jo, víte, má dobrý burst, i DPS tady s tím buildem. Kajza, často bývá taková, že jo, multifunkční. Marksman, který to dokáže opravdu hodně. On co má vydaná, tak jako snad každý Marksman jako postavu miloval a spamovali v solo queue, protože se prostě cítil jako bůh s Kaizou, že jo, konečně. A to byla doba, že jo, kde právě to byl takový jako Marksman meta, chudáci Marksmani, ale Kaiza tala má hodně předpokladů, co měl typický Marksman, že jo, neviditelnost, ultimátka, se kterou můžeš na někoho skočit, dát mu vypínačku, pak zmizet na chvilku, Kaj ti dal, zabíš tanka i squishíčka, že víte, ten má opravdu hodně možností, co může dělat v talaře. A uvidíme, jak bude pát ta sideline, nebo jestli to Heretics budou tahat víc skrz ty teamfighty, což spíš čekáme. S tohle kompací zároveň nesmíme zapomínat, že nejenom, že Milio dobře bude pomáhat Zeri, ale Milio bude hodně příjemný pro tu Kaizu. Tady rovnou boostíš range dvěma spoluhráčům a double marksman kompozice. Pro ně je Milio naprosto nejlepší enchanter support, který můžeš. 45 vteřin. A teď uvidíme, jestli Vitality půjdou pro ten fight nebo ne. Potom je na dvou itemech, už by se chtěl nalepit. Na tier 2, kde mu se podařilo zapušovat tu plane, ale dohnat Fotona bude muset být, jo. Trochu to poškození na věž půjde. Skoro půlec. A boj Seeker proletí. Tuhle mlhou Vitality tam začínají Barona? Na trochu poškození do něho poslali, nebo jenom čistka vize. O, do těchto hráčů perk zatím damage úplně nemá. Mimik použitá, double chain. Bylo hodně ustrašený od Jankosa. Pet nakonec musí do cleansu. Potom do medu. Dostává trochu poškození Evy, ale hrozně hluboko. Potom se na něho nalepí a Evy by měl padnout. Ty tam i tam Moonlight Vigil. Vitality teď můžou kajti do záru. To je jeden rychlej kill a Mercer s Flakenem. Už nemají tolik životů. Cooldowny na druhé straně jsou pryč, ale Kaiser má pořád svoji ultimátku. Skvělej flash do Dredgeline, chytá Mersu a Depth Charge ještě bude chytat, víte, a Kaiser tady odvádí hromadu práce a Vitality, co ty životy, snaží... ty tam nakonec nebudou, kotva, dorazí víte a situace 4-1, Vitality mají Baron powerplay. Je to tak, Vitality našli, fight na midlane, konečně nějaká akce, protože ta lera se nám hodně táhla, oba týmy nechtěli úplně udělat ten call. On to stare off na midu, kde za mě Jankos hrozně rychle poposlou ultimátku. To byl Heretic, co jakoby šli dopředu, ale úplně si jasně nedali tu myšlenku, jak vlastně chcou hrát ten teamfight a nevyšlo to. Vypopne tu kytku, dává tam aspoň vizi. Mercer se blíží, ale Sion a Milio, to není úplně nebezpečná kombinace, uvidíme. Bude co tam vyzvládne, možná aspoň jeden kill, někomu zrušit triko. A gravitu. A v pitu, ale má flash. Baron půjde pro Vitality, no a Evy tady zůstane úplně sám. Nevím, co si tady jako Heretic myslel, možná to dává šanci Flakedovi chasovat, ale ne. Otázka je, co ten drak teďka? Heretic budou pospíchat pro Drakea, dát sice Barona, prohrávají fight, ale aspoň ta soul pointa, no, cena útěchy pro Heretic, ale Vitality konečně něco dobrýho našli. Nemyslím si, že soul point je tady cena útěchy, vzhledem k tomu, že Vitality se chtějí vyhýbat fightům,
a chtí hrát 1-3 jedničku, tak Barona za Infernal i Soulu by podle mě jako Vitality mohli brát. Pokud se teda budeme držet v tom, že se chceš vyhýbat fightům. Samozřejmě potom to těžší, ty jednotlivý fighty budou, ale tohle je dost. A Foton toho Barona má snad taky, pokud se nepletu. Jo, je to dost možný. Tady udělal za tu situaci. Se víte, kdy Evi dobře blokoval Jankose, že viděl, že Jankos může jít problémek, ale Jankos, zbytečná ultimátka. Tady jsi nebyl v pozici, koukej, kde je Vítio. Ten běží z botlane, Vítio tady dost později. Vyšel hrozně hluboko. Než Foton, Evi nepochopitelně se vytáhne na medu. Když zase, Vítio nebo v pozici, to je Kaiza, tvůj nejsilnější hráč. Kdy dá Vítio první damage? Ještě ne. Ale vůbec? Ne, on nedal damage, zase to nefight. Tohle byl fight, 4v5. Možná potom nějaký myslím si, že Mercer flashil na druhou stranu. To byl trochu upsí moment. Mercer trochu mu ujala myška. Je to ještě spálený, sam nespal navíc. To ještě udělal hodně na závěru toho fightu, ale teda... Tohle Heretix nevymysleli a jak Heretix vypadali rozhodně a klidně v té early game. To byla zmatená situace na midu, kterou Vitality ještě netrestali. Yeah. Dostáváme trošičku detours tady, tak si odcestujeme tam a zpátky, mrkneme ještě na flash, ale myslím si, že bychom zpátky měli jít na live. Vitality, vedou ty dvojku na botu. 5000 ve vedení. Heavy trade ne, jsou ty, jsou ty od Kaisera. Jo a Vitality, teda asi, tomu říká, tichá voda přehymel. Tam to správně. Asi. Na ně působí ta léra. 3300 na top lane a Foton nepotahy nás je najednou ne úplně mimo realitu, ale já bych řekl, že je to to, co se prostě děje. Najednou i nevím, jak se to stalo, že Bo vede o 1500, vede o 2 levely. Foton vede o taky 2 levely. Hmm. Upset celý jeden level. To je hromada věc. Ale to je fakt powerplay, která úplně změnila celou hru momentálně a fakt jako Soula nesoula, která tam bude za 3 minuty, je teď úplně jedno. Důležitý je, že Vitality opravdu jsou ve hře. Hmm. No a právě my jsme, že tady neměli, vzhledem k tomu, že to nebyla moc akční hra, tak jsme nemohli rozebírat moc situací a když se podíváme na ten nepodařený midlane fight pro Heretics a ztrátu toho Barona, je to hlavní, co se stalo tuhle hru. To, co tam bylo předtím, tak dávalo Heretics jako do vedení, měli Drakey fajn, ale na goly se nikde moc neurvali. Hmm. Ale Vitality byli prostě lepší v té midgame a byli za to odměni úplně nejvíc, protože ta výhra z Heretics pro early game nebyla zas tak moc značná. Něco, co by jasně dávalo Heretics napřed. Pozici měli příjemnou, ale neznamenalo to příliš. A Vitality si tedy vyplýtvali ty zmatené fighty u těch brzkých draků, ty teleporty na botlane a byli rozhodnější v midgame, což něco kolikrát je nakonec důležitější ve hře League of Legends, pokud to neuteče Fairly. Zde je jak bude parat mid a late. Zde tři témy. Velký spike pro Flakeda, který se zároveň stává docela nesmrtelným s tím milem vzadu. To tak, samozřejmě Foton teď bude neřešitelný problém na sidelines. Hlavně pro Eviho. A ona je jednou, kdo bude řešit Fotona, protože Evi je jako hrozně slabý. A jak Perks, tak Foton ho můžou úplně ignorovat a oba můžou brát věži. Mm-hmm. Nehledě na Evio, takže je sice fajn, že máš tu Kaizu jako odpověď, ale to máš na 1-4, máš odpověď na split push, ale ne na rovnou dvojici hráčů. Mně se líbilo, jak Perks jenom dešel na mid, dal o to tak s tím statikem a vzal Upsetovi celou vlnu. To bylo jako hrozně zlý, tam jsem měl Upset, jako, neměl z toho úplně radost. Nechal mu kanona, se cení, ale já využiji statiku na maximum. Vitality tam budou mít za minutu tady se tady Drakea, pro ně ten drak zase na konce znamená pro tým Heretics. To byla Infernal Soula, veliká věc pro Double Marksman kompozice s dvěma tanky a s nejlepším enchantem pro Marksman. Tohle, že když se podíváme jako na ideální jako scaling DPS comp, tak Heretics mají jako všechny ty kousky, že jo? To je taková scalující Exodia, bych ji řekl dokonce. No, chybí tam ten Aphelios možná místo Zeri. Ale... Jo, tak... Já Felos dá trošku víc, ale souhlasím s tebou. A Double Marksman. Hlavně, když tam máš to hybridní poškození, když tvé Zer je zároveň tank, tak to je moc fajn, no. To jako asi souhlasím. Marksman převlečený za tanka. To druhý sranda. Převlečený za mága. Tak. Je to ten docela squishy, že jo? To samozřejmě musí být opatrnější v těch fightech. Ale tohle ty mají poměrně solidní kontrolu té vize. Ale Heretics jdou sporem, to je super, protože tam není moc vize. Vitality, tudy by se Heretics mohli prorvat, ta řeky Foton vzáde. Říká, koho by našel, fakt tam projde poblíž.
Myslím si, že Foton úplně plaketo nečeknul. Foton se vyhnul. Foton dál trpělivě a půjde dopředu. No, Foton to hraje, to je vybejtěnej teleport, zbytek Vitality je tady, ale Flaket nemá moc životu. Perk skáče dopředu, musí rovnou do stopočka. Perk tady nekliká, je to Flaket, který usmrtí první sílu a Bo by měl následovat. Heretics by měli získat Infernal Soul, protože dva hráči jsou po smrti. Víte jo, ale dešnou dopředu a Foton najednou může řádit a taky, že řádí. Vítejo skočil dopředu a hned do Death Charge od Kaisera. Toho stojí život a Foton to tady ještě podržel. To měl být Zanille Free Fight? Vítejo umírá se stopočkou Reddy s ultimátkou i s Flashem, to se vám, že se úplně stát nemělo. A Heretics, hodně riskant. Jestli se chcou vykoupit, tak ještě musí bránit tohle draka. Tady není Bo. Bo tam není. Heretics mají smite, ale tyhle dvě krýčka Vitality jsou zatraceně silný. Potom skáče dopředu, Heretics nemají tolik cooldownů a před, ale nemá Moonlight Vigil Foton. Tam rozdává hromadu poškození a ono to bude stačit. Janko spadá a je to Foton s upsetem, který drží Vitality ve hře, aspoň co se týče závodu na draky. Znovu ten fight. Šílený. Ale úplně, když Foton měl dobrou pozici nespatřenou, šel do Plaketa. Plaket je docela tenký, takže vlastně té zedy nevadilo, že ztratila tyhle životy. Perks tam nalítl teda jako hodně zbytečně. A Bo pak šel do fightu, který už nemůžeš vyhrát, Foton měl pozici. Co pak provedl Vítejo? Vítejo už ho neuvidíme. Ale Janko se furt po smrti, Janko se tuhej. Je to tak? Ještě nějakou dobu a Evi taky minus. Dostanou vypínačku, tohle není vůbec tank proti Gwen a Apeliovi. Ty to moc nezahraješ. Vitality kromě draka berou barona a dál udržují tu výhodu. No, teda tahle hra se jako táhne. No, pozor na to dvojitý večko. Bylo nebezpečné. Já tohle strašně nemám rád, když to tam vždycky letí. Takový to zamražení v srdci a velkovej infarkt. No, a teď se představ ještě v pozici hráče Vitality, když vidíš to dvojitý večko. Což jenom jakože. Prosím, ne. Pane, oni to tady nevnímají jako my. Nebo, jako asi... Já bych to vyjakl tam nechtěl. Někdo tam měl stát teda. No jasně. To pozor, musíš myslet. A zase to letělo z fogu, nebo něco málo nebylo vidět. My to podle mě vidíme jako úplně, že jo? Ještě jo. Nám to zaustří observři, takže... Situace, kdy vždycky tuhne dech. Projede mráz po zádech. Ty taky projede, když potkáš Fotona na Silent, 5-1-1 a 5 litrů. Konec ti, no, projede ti mraz po zádech a rozstřihnou tě nůžky po typu. No, to je to jako nepěkná smrt. Viděli jsme demonstraci. To má level 13 ku levelu 16, by the way. Já jsem nebezpečný, že když máš akramy. Ale vypadá to, že Aphelios dělá teď už trochu víc škod. Aphelios tak moc tanky není. Plaket bere midlane. A proti Perksovi. Perks instantně zase téměř šavne celou tu vlnu. Teď Perks trochu zariskoval, ale... Torsion, takže je to dobrý. Vitality chcou dál využít ten powerplay. Tlačí botline. Ale zase pod nepřátelskou věží. Nevím, jestli Vitality to úplně můžou vlít. No to si nemyslím, že je situace, kterou chceš hrát. Vytovat ještě někomu nedaří, lovíš kotvu. Nechází, pak to ztratil. Pár životů, to je fajn. Heretics pokoryjou i tu midline. Úspěšná obrana proti powerplayze. Tohle je fajn, víte, jo, zamíří do báze. Samozřejmě ten push na první vlnu je vždycky rychlej, ale... Teďka Vitality v pěti robotu. Jsou to protlačit trochu víc. To je její šance. Budou Vitality hrát. To ta věž, ta zatím nepadá. Kaiser hledá dredge line, tady letí kořeny, Bo je venku. Musí to blokovat Bo a musí to blokovat Kaiser, který dostává výmaz. Bo by měl následovat a je to Flaket, který si odnáší double kill. Perk bude následovat a Vitality skáče in. To jsou čtyři killy a pingy na midlane od týmu Heretics by mohli značit. Fotona možná. Velký a rychlej konec. Pokud tady umře Foton, tak by to Heretics měli zvládat. Shutdown jde pro Flaketa. Tam je teleport. Vitality neúspěšně s druhým baronem. A Bo na své tváři velké zklamání, to by mělo stačit. Heretics po prvním týdnu budou končit neporažení a z Mad Lions okupují první místo a skóre 3-0. Hra provázaná velkou nejistotou a neúplně jasnými momenty od obou týmu, ale nakonec jsou to Heretics, co udělali to finální lepší rozhodnutí. Ultimátně vyhrávají tuhle hru, jdou na 3-0. Neskutečná práce a Heretics, i když zima,
ten jako jaro nevypadali úplně podle jejich představ, tak s touhle obměněnou sestavou to vypadá, že Heretics opravdu za to stojí. Skvělý Adlegin každou hru, pak nějaký ty chybky v midgame, ale Heretics to spravili v těch teamfightech, udrželi klid a Vitality opět, já nevím, pořád stejný, jako měli nějaký jaský hry předchozí dny, nebo ta výhra byla dost fajn, ale zase já upřímně, možná zase je to hodně subjektivní, ale já opakovaně nemám dobrý pocit. Z týmu Vitality skončili třetí, ale Vitality, já tam ten posun prostě necítím, zatímco Heretics velikánský vzestup a Jankos vítězí nad Perksem. No rozhodně, taky musí udělat radost, ne? Vzestup, nevzestup, mě jde spíš o to, že já už jsem vlastně identifikoval, s tím mám u Vitality problém. Mm-hmm. To je to, že vlastně oni mají problém s tím zjistit, co vlastně chtějí hrát. Proč Vitality, kteří mají možná jeden z nejnabitějších rostrů, mají upseta, nehrají do toho super hyperkerička na botu. Ty chodíš hrát 1-3 jedničky, OK, Gwen, v rukou Fotona je extrémně silný čempion. I samozřejmě Perksova LeBlanc je něco, na co jako evropští fanoušci nesmíme zapomínat. Ale těch playstylů, toho, co vlastně Vitality chce udělat, mi přijde hrozně moc. A vždycky si to za mě Vitality dělají až zbytečně těžký. Mm-hmm. Jo, určitě s tímhle tohle taky z toho pocituju. A asi ta další věc, že asi nepodařilo se úplně využít Perkse, že jo, na té LeBlanc. Legendární pick. Jaký se byla fajn. Pro tohle hráče. Ale víte, odpovídá s Kaizou. Uhrál tu na jedničku, udržel ten tlak a pak v těch teamfightech, jo, tak Kaiza prostě skilluje líp než LeBlanc. To je jasné, když ta LeBlanc se statikem je fakt obávaný pick, tuhle hru, vlastně tak vůbec nevypadalo, že jo. A koho by zabíjela? LeBlanc nebyla žádnou rozbou. Sajona? Právě, Heretics extrémně natankovaná. Tohle je tank. Takže tak to Heretics dobře poskládali. A další věc, když už jsme u toho draftu, kde musím určitě skritizovat Vitality a i něco, co my jsme úplně neočekávali, proč ta priorita na Wukonga? Já si myslím, že nesmyslně. Botlane je klíčová, máš Aphelia, máš prostě top tier marksmana a můžeš aspoň mít právě toho Rakana nebo Lulu proti té Zeri s Miliem, ale kvůli tomu dropl si to až na Nautila. Nautilus ten prostě nebyl dobrý. Nautilus, věděli jsme, že to nebude fungovat tak dobře, ale už to byl ten záložní pick, bylo to to, co ty úplně nechtěli, ale museli se s tím nějak smířit. Jo, Foton vypadal výborně na Gwen, ale já si myslím, že tady opravdu není důvod brát toho Wukonga tak vysoko. I proti těm šampionům, co už tam byli, jako Wukong proti Milio, Maokai Zeri, tady není Wukong ani dobrý v tu chvíli, kdy vidíš ty postavy týmu Heretics. Tam se Wukong nedostane na backline a možná bude trochu tankovat frontline, ale to není Wukongova nejlepší, nebo v tu chvíli nebýval nejsilnější. Milio, Maokai plus Zetir Hypercarryčko. Doslova je úplně jedno, jestli je tam Zeri, jestli je tam Aphelios, jestli je tam Jinx, jakmile máš Milio, Maokai a Hypercarryčko, tak za mě máš vyhraný draft. Aspoň z toho, co jsem dneska viděl. Horko těžko mě někdo bude přesvědčovat o opaku, protože Maokai funguje skvěle, hrozně těžký jsou potom ty fighty, jak do Milia, tak do Maokai. Vlastně oba ty čempioni dělají úplně něco jiného, ale oba vlastně dělají úplně všechno. A dohromady máš něco, kdy ty nemůžeš vůbec engageovat, letí na tebe milion kořenů, nemáš do ničeho damage, vlastně dostaneš vždycky outrange a nemůžeš hrát League of Legends. To je prostě Milio plus Maokai kombinace. Jo, a jo, byl to ten neskutečný scaling, který se nám hodně projevil, pak od týmu Heretics říkám. Dva marksmeni, hrozně nabušený enchanter, buffu je range a ještě předu máš dva tanky. A když je vychýlám, nevypadal úplně jako tank, tak pak to podálo a ona ta Zeri. Ve výsledku, to, že sám tak moc nevydrží, nevadí, když tvoje Zeri vydrží pomalu víc než ten tvůj frontliner. Zeri měla víc životu než Maokai ve finále. Tam bylo hrozně těžký, že jo, nějak zabíjet Flakeda a opět moc pěkná hra od Flakeda. A jde vidět, i když třeba fanouškům bylo líto, že Jack Spectra se jde do akademky a takhle se vrací a právě Flaked dostává tu šanci, tak to vypadá, že Flakedův návrat do LEC je hodně zajímavý, zajímavější, než já jsem čekal a hodně faním Flakedovi. Jsem rád, že myslíš to funguje. Myslíš Jankosův kol? Tomu borce Botlane, jo, dost možná něco tam vycítil, jako, že by tohle mohlo zafungovat a je to super. A i Vito, unikátní pick, předvedl se Vito, že jo, který hodně padl po tom Insane Splitu, co měl v Misfits, kde ještě tahal sám Misfits, pak to nepal úplně zas tak žavě, ale myslím, že Vito už je solid a dostal se do toho zpátky. Ale
já tam mám pocit, že prostě XL dělají něco hrozně špatně. A že vlastně nikdo Pixelu nevypadá tak, jak by jako měl vypadat. XL, tak to už je úplně jako... No ale že vlastně jako říká, že Viteo nevypadal moc dobře a podle mě to jako není úplně Viteem, ale možná tím, co se děje v XLu, že ten kluk to prostě v sobě je má, to je to vidět. Asi jíme co načereží kolo Viteo, takže kdo ví, kde je ta realita. Nicméně Viteo, ty, že ten draft. Mě to těší, že jo, byl tam nějaká ta 1-3-1, nějaký Snowball, ale Heretics měli 5-5 Powerhouse a nakonec to s ním zvládli. A říkám, že zbytečná preference na Wukonga a bohužel Foton nedal. Je na V9. Vitality se trochu vraceli zpátky do hry a myslím, že to spíš bylo na základě chyb a té nejistoty od Heretics, to je midgame, ale Heretics si to uhlídali a nakonec to zmákli. A jak říkám, já prostě Vitality už je těžký vykřesat nějakou víru, potom co několikrát zklamali a 1-2 start pro ten tým není dobrý. Zvlášť proti Heretics. Heretics hrajou suprově, mají 3-0, ale pořád jako nejsou tak insane, že by měli Vitality proti nimi vypadat takhle. Takže tohle je za mě jak výborní Heretics, ale i teda Vitality těžce pod tím výkonem, který já bych chtěl vidět od těchto borců. Zvlášť už kolik času si dostal na to se sehrát, jo? Ty drafty. Ale já furt mám problém s těma draftama a s tím, že fakt jako Vitality neví, co mají dělat v těch jednotlivých hrách a to je prostě fakt 60%, co si vybavím, tak je to hrozný draft, nebo pak extrémně těžký draft. Tady máš Aphelios Nautilus, nemůžeš hrát ale 2v2 na botlane, protože si nechal Zeri Milio. Máš Wukonga, ale nemáš kolem čeho rád, protože máš counterpicknutou midlane. OK, tak hraješ na Fotona, ale hraješ to v botcentrický metě, kdy prostě ty fighty jsou vždycky nehratelný pro tebe celou hru a ty musíš prostě čarovat z LeBlanc a Gwen 1-3-1 v současný metě. Jo, bylo to to není metarít, ale. A i že jo, pro Vitality, pořád jak říkám, mě překvapil ten Wukong, ta priorita na ten Patient, Wukong nebyl dobrý v tu chvíli v tom draftu. A i když, jasný, byly chvíle, kdy Vitality tam pořád protáčeli toho Maoka, šlo vidět, že se nevyužíval úplně třeba potenciál, bo a tohle mohl být klidně ten Maokai draft, že jo. Tady jsme o toho Maokai sebrat pro sebe. LeBlanc to možná není optimální, teda jo, protože hodně dáváš velkou value Merkurkám. Ale měl bys Maokai pořád pro sebe. Měl bys si Maokai a Felos Lulu mohl třeba. Mohl bys hrát líp do botlane. Právě, ta Lulu si myslím, že nebo Rakan. To tam mělo přijít, takže za mě kipky v draftu. Pro Vitality hodně si to zkomplikovali. A pak zmatená early game, kde Vitality jako fakt nevěděli, co chcou dělat. Heretics vypadají suprově. A jsem rád, že to Heretics našli, protože hodně by mě to mrzelo. Já jsem se moc těšil na vstup tohle organizace do LEC. To se mě zklamali, protože ta sestava, že jo, papíru vypadala fajn. Ale Heretics se do toho dostali a je to fajn, zatímco u Vitality tam toho moc pozitivního víc nemáme furt. Já jsem byl velký fanoušek toho projektu, už od vlastně zimy říkám, že je to hrozný fail a dokud Vitality nepostoupí na Worlds, něco neukážou, tak já svůj názor nezměním. Prostě je to hrozný a nemyslím si, že je to nějaký jako zlej statement, protože je vidět, co je to za tým, je vidět, co to je za organizaci. Máš super tým, ten nevíde, koupíš ještě dražší a lepší hráče, znovu ti to nevychází, tak něco už musíš reálně dělat špatně. Jo, je to tak, že jo, v tu chvíli se děláme po coaching step, že jo, než po těch samotných hráčích. Je to manageovaný, ale zatím opravdu pro Vitality to nevypadá dobře, budu to ještě muset najít. Jo, postup do té další fáze to rozhodně jo, Vitality pořád skončili třetí minulý spot, takže nějaký ty bodíky by tam byly, takže v tomhle hledu to Vitality mají rozehraný, ale ta nejistota tam stále je a jo, to je teda všechno pro dnešek. Začali jsme hodně divoce, pak jsme zpomalili, je hodně zvláštní dynamika toho dnešního dne, LEC, ještě si tak přebírám. Je dobře, že jsme zpomalili, protože já jsem to potřeboval ten jako začátek, to byl velký úkot, pak jsme to jeli trochu v klídečku, takže takový pohodový finish a samozřejmě budeme pokračovat zase sobota, neděle, pondělí, 18 hodin. Buďte tady, úterý, pátek, Mastercard po Masters, naše první liga, Trady Shortgate, Point Challengers, každý den nějaký lolko tady na Hitpointu a my ho tady i moc rádi pro vás přinášíme. A jsme rádi, že jste tady dneska s náma byli na Českým Lecku. Ale za mě ve finále, dobrý den, ty hry byly, některý byly divoký, jak jsi zmiňoval, ale vlastně jako dnešek, co se týče jako nějaký balíček zápasů, jako ta dnešní karta 5 duelů, tak byl skvělej, protože tam fakt bylo všechno. Víš, jako pravda. Měli jsme vyrovnaný zápas, měli jsme kvalitní zápasy, měli jsme hroznou fiestu, měli jsme pokusy o 1-3-1, měli jsme nějaký Elder Drakey, já si myslím, že opravdu, kdyby si hrál bingo toho, co ten den v LEC uvidíš, tak dneska by většina asi uspěla. Takový to luxusní meníčko o 7 chodech. Že jo? Uděláme si bingo na příští týden. Pan kuchář tam jenom s tou pinzetou, že jo, tam dával takový ty miniaturní ozdoby, jak se dělá u těch luxusních jídel, takže
tak jsem si připadal u některých těch her. Nebo možná u těch pozdějších. Ty první to bylo jako, že pejsek a kočička vařili dort, nebo že někdo přišel do kuchyně a začal tam jako do všeho mlátit. Úplně se zbláznil. Jo, dneska to byla zábava a doufám, že jste si to užili s námi. Tak jo, na závěr samozřejmě patří obrovský dík vám, že jste tady s námi byli. Samozřejmě děkujeme a moc si toho vážíme, že preferujete náš stream. A taky velký dík ještě na závěr patří našemu novému partnerovi v rámci českého vysílání LEC. Je to Kia a probíhá turnaj Drive to Victory. Kvalifikace byla od dnešního dne, ale budou tam ještě nějaký další. Jo, další tři, a bojujete, vaši samozřejmě v League of Legends, že jo, o co jiného, o lístky na finále LEC, takže běžte se zahrát kamaráda. S kamarádama, je to rozhodně velký zážitek. Tom by vám o tom mohl povídat. A kdybyste se třeba chtěli zeptat Toma, jaký to tam je, tak mu napište, vykřiční komentátoři, můžete se nás zeptat pravdu, na co chcete, a tedy obrovský dík. Že je v tom s námi a že společně pojedeme tuhle jízdu až třeba k tomu světovému šampionátu, kam LECčko nakonec vyústí. Ještě jednou díky moc, užijte si zbytek večera a hezky se vyspěte. Dobrou. Zpětně.